Borci, s úvodem se vůbec nebudu srat. Zase jsme týmovali ve Varmiho kastomkách a mělo to nečekaný konec. Úplně nálež, stavu jako si to dal lesa. Varmi lepě eliminated, jsem si Patrik. Mám dva flopy. Loď. Jo, loď srazitla se jde po mně. Jde po mně, ale abys neřekl, flopy jsem tady nechal, bohužel. Help me. Help ti, 20? 20? 20, crack, do bílých! Dvakrát do bílých! 20 do bílých! On mě vypne, zabij ho. Dead. Yes! Ukáž mu, že týmujem! Ukáž mu to! Český, slabý. Když tak bacha... Jsem u tebe, boxu. Ona nás hodí strom. Nepřebírá vůbec. A! Tyma, jak to jsem chtěl zpomovat. Tady 20 lidí. 15 minutes later. 2-2! My jsme vyhráli, to vyhráli! Ani se vyřešil. Ty vole? Ona nás hodila strom? Jak to, že jsme nedostali? Au! To je druhej, on je tady! Kam by? Tady, bo... Kde jsou to bílí? Krek! No už to nefajtě, to už je tam nikdo. Možná bufujem do té doby. Oni se nefajtili! Pojď tam, no. Je to všude. Však držalo. To na! Já na Jo, a kdo zdal mi bombu? Jsem dead asi. Ne. Jsem dead. Je to jeho. Padám do vody. Spadl jsem do vody. Jo, já fightím. Jeez. Do vody můžeš plesknout. Pojď do vody. Yes, jsme u tebe. Díluj. Oni spamuje. A z vrchu? Je to úplnej, mamlás. Debilní. Au! To je ono, já jsem dead. Hlásím ti to, je to na tobe. Jsem dead. Ty vole. My jsme ho nespamovali. Kde? Kde jsme ho spamovali, že on nebyl vůbec pod tlakem celou dobu? Že on mě spamoval? Že on spamoval nás?